unboxing docela... V dnešní uspěchané době je docela moderní si objednávat nákup domů a tak jsem to dneska vyzkoušela. Objednala jsem si nějaké jídlo, potřeby a podobně a paní, co mi to přivezla, mě upozornila, abych si všechno zkontrolovala. Jak jsem si to kontrolovala a narazila jsem na tu věc, tak jsem si řekla, že s váma udám unboxing, protože je to vlastně krabička. Takže, Katko, rozbal to. Ne, promiň, Mirko. Asi to všichni znáte, objednala jsem si tuhle krabičku. Je to docela jednoduchý princip, jsou to vlastně zápalky, nebo někdo tomu říká sirky. A tak jsem si řekla, jestli si ho mám celý ten nákup zkontrolovat, že si to zkontroluju s váma. Takže první vám tu krabičku představím. Já jsem teda původně chtěla značku Silo, ty bohužel teda neměli. Takže mě museli dovést tady ty jakýsi z Polska. Co dělají většinou lidi v unboxingu, tak vyhazují tu krabičku. Prosím vás, tuhle krabičku nevyhazujte, to budete ještě potřebovat, jo? Je k tomu docela důležitá. Z jedné strany je vlastně škrtátko a pozor, to škrtátko je i z druhé strany, což je úplně super, protože když si jedno rozškrtáte, máte ještě pořád jedno. To si myslím, že je docela výhoda. No, když se podíváme na počet kusů, tak tady by jich mělo být 38. 38? Proč zrovna 38? Jako když se tam ještě vejdou ty dvě na těch 40. Proč tam nedají 40? Proč dávají 38? Já nevím, třeba je to oblíbený číslo tady distributora pana Ratislava, inženýra. No nic, paní řekla, ať si nákup s kontrolou, tak já to jdu přepočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No. Super, díky. Můžu znova začít, jo? 1, 2, 3, 29, 30, 2, 4, 6, 8, 9. What? Já umím jít zdarma. Nekesám. Není to smutný, jakou radost mi udělala jedna sirka navíc? Jenom si říkám, jestli to není jako odškodný tady za tu, která je jaksi nalomená. Mám zavolat té paní. Prosím, já jsem si teda ten nákup zkontrolovala, mám tady jednu sirku navíc. Co s tím? Ne, to nemůžu jí volat kvůli jedné sirce, si budem se, že jsem blázen. Ledaže... To ne, Líza je mrtvá, ani s námi nevrátí. Ledaže... Ne, nebudu jí volat. Ne, nebudu jí volat. Tak jo, já myslím, že ten unboxing stačil. Jinak chtěla jsem vám poděkovat za všechny ty komentáře, lajky a zprávy, co mě posíláte, mám z toho fakt strašnou radost. A pokud se vám i tohle video líbilo, tak mě tam můžete dát zase nějaký like a já se na vás budu těšit příště. Ahoj! Hrávali jste to někde? My jsme to hrávali vždycky, že to musíte udržet. Co nejdýl. Každopádně chraňte před dětmi. Děti to můžou být, já nevím, dáme to do kolika? Do 15 let? Já jsem si je fakt spálila ty prsty. Jo. To není úplně legrace. No, možná pro někoho platí dítě až do 25. Katko.